Zpráva pokladní, zpráva revizní, ocenění členů sboru, přijetí nových členů, volba členů na výroční valnou hromadu okrsku. Souhlasíte s těmito členy, aby vykonávali funkci? Děkuji. Další komise je návrhová. Byli navrženi Dusí Stanislav, Svatba Michal a Dusíková Martina. Souhlasíte s těmito členy? Další soutěží pro muže byla soutěž ve Vodici, kterou brali jako nácvik na okrskovou soutěž. Útok byl druhý, ale ukázalo se, že běh na 100 metrů překážek je slabinou. Jako příprava tato soutěž splnila účel. Okrsková soutěž pak probíhala ve stoklasné lhotě, kde se nám většinou daří. Zúčastnili jsme se 5 družství. Mladí muži byli druzí a vybojovali se účast v okresním kole, starší muži byli třetí. Staří muži vyhráli mezi ženami, mladší vyhráli a postoupili na okres a starší ženy také vyhrály. Okresní kolo probíhalo v Bechyni, kde se našim družstvům tak nedařilo. Mezi muži skončili 10, když se jim nepovedl útok a nestačil ani běhu na 100 metrů překážek. Já tady zas tak dobře ty lidi prostě neznám, tak teď už budu znát prostě aspoň víc lidí. Jediný, koho si zpamatuju teď ze středy, pana Pasíka, protože to jsme měli právě nějaké to setkání s těmi příměstskými obcemi, takže tam už jsem vyslechla vlastně některé ty požadavky nebo některé ty starosti, které vás trápí. Tak já bych alespoň za sebe chtěla tedy slíbit, že teď už to není pro mě tak anonymní, teď už prostě alespoň podle vidění vás někoho znám a budu se snažit, aby alespoň ty starosti jsme, nevím, jestli je vyřešíme za ty 4 roky, ale aby jsme aspoň nějak zmenšili, nebo aspoň slibuju, že se o to určitě budu snažit. Takže to jsem chtěla Zdraví, tak se bude právě ještě